Na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech je móda neodmyslitelnou součástí atmosféry. Zářící šaty, elegantní návrhářské kousky a výstřelky přitahují pozornost diváků i novinářů. Přestože se na červeném koberci objevují nádherné a mnohdy extravagantní outfity, módní svět se nevyhne ani přešlapům. Co byly těmi nejpozoruhodnějšími? Jak se oblékají české hvězdy ve srovnání s těmi zahraničními? Jaká je budoucnost módního světa a jak může móda pomáhat? Nejen o tom budeme hovořit za malou chvíli v našem epicentru. Já jsem Pavlína Horáková. Vítejte. V našem improvizovaném studiu z Karlových Varů v sauně hotelu Thermal vítám modelku, herečku a producentku Pavlínu Němcovou. Dobrý den. Dobrý den. A pozvání do našeho epicentra přijal i módní návrhář Lukáš Macháček. Hezký den i vám. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Děkujeme, že jste oba dva přijali. Zeptám se hned, na začátku jsme na festivalu, jak hodnotíte vlastně módu na letošním Karlovarském festivalu? Vždycky nechám tebe první mluvit. Tak já samozřejmě obdivuji krásné roby většiny přítomných dam. Myslím si, že letos to pojmuli opravdu krásně a stylem, jakým se mělo. Takže... Jak to vidíte, Lukáši, vy jako návrhář? Tak samozřejmě, já se na to asi koukám jinak. Předpokládám více kriticky? Nevím, asi nějakým jiným okem, samozřejmě i kritickým, i nekritickým. Samozřejmě sleduju asi úplně jinou věc na tom outfitu, než kdokoliv jako jiný. Ale myslím si, že letos je to fakt jako našlapaný ten festival. A myslím si, že byl našlapaný i teda ten sál včerejší. A jsou docela našlapaný i ty outfity, takže zatím jsem neviděl nic, co by byla vyloženě jako nějaká super hrůza, takže zatím fajn. Vy jste na zahajovacím večeru měla vlastně šaty Lukáše Macháčka. Jak vlastně vzniká ten proces, jak se rozhodujete o tom, když máte nějakou speciální událost, jak to vznikne, že zrovna tohle bude ten model, který si vezmete na sebe? Přijde s tím Lukáš nebo vy? Tak tentokrát s tím přišel opravdu Lukáš, protože on měl jasné zadání vlastně od Matonky přímo, protože musel vytvořit několika tady šaty v barvách i Matony. A tím pádem pak už vymyslel speciální model pro mě a já k tomu neměla absolutně co dodat, jenom říct, že to bylo absolutně nádherné a skvostné. Takže tak Luky je opravdu profesionál s velkým P, protože přesně umí vystihnout to, co u ženy je potřeba více ukázat a to, co naopak více skrýt. Takže... Děkuji. Moc krát děkuju. Já jenom musím říct, že samozřejmě je to diametrálně odlišný, pokud mám nějaké zadání na nějakého konkrétního člověka s nějakým konkrétním tématem od jakéhokoliv nějakého klienta, nebo pokud je to vyloženě moje volná tvorba a dělám si, co chci. Takže většinou ty svoje věci, které dělám, ty své kolekce, mi trvají delší dobu, protože nemám úplně v rámci toho svého jako běžného života, pracovního čas se ponořit sám do sebe a vlastně přemýšlet a rozjímat nad tím, co bych rád. Takže když je potřeba něco vlastně vytvořit takhle na zakázku tomu klientovi, tak mi pomáhají ty věci, že buď je to na někoho konkrétního, nebo konkrétní barva, nebo konkrétní nějaký jako mood, nějaké takový tři klíčové prvky, které vlastně mě nakopnou a urychlí celý ten proces té výroby. Takže tohle to bylo ze strany Matonky. Pavlíno, vy máte mezinárodní kariéru. Mě by zajímalo to srovnání, když jste v Česku a když jste někde v zahraničí. Cítíte tam nějaké specifikum v tom, jak se lidé třeba oblékají? Konkrétně můžeme hovořit i o těch filmových festivalech. Já vím, že Pavlína Pořízková včera hovořila o tom, že cítí, že to tady je více uvolněné. Vnímáte to podobně? Naprosto. Je to... Ono sám o sobě ten Karlovarský festival má úplně jinou atmosféru a jiný ráz, než vlastně třeba filmový festival Cannes. A to se týká tak úplně, jak bych řekla, všeho, i toho oblékání. Takže je to v jedném duchu. Já musím říct, že už se to tady u nás opravdu hodně zlepšilo, protože já samozřejmě jsem žila dlouhá léta v zahraničí, kde už i společensky bylo dáno, že určitá konkrétní společenská událost má prostě určený dress code, který... musím říct, z mého pohledu absolutně všichni lidé vždycky dodrželi. Tudíž to mělo i ten ráz dle toho dress code, který byl k té akci určen.
to bylo v zahraničí. Opravdu nestalo se tam nikdy, že by byl určen třeba black tie code, jako dress code, takže velká večerní muži ve smokinzích. A nikdy se nestalo, že by tam přišel muž v něčem jiném, ne v džínách a ve svetru a dáma ne v dlouhých šatech. Takže to se v zahraničí opravdu nikdy nestalo, kdežto mnohokrát jsem to se s tím setkala tady u nás, ale i to musím říct, že se jako velice, velice zlepšilo za poslední léta. Lukáši, když si vzpomenete třeba na nějaký vysloveně ikonický outfit, který jste viděl, co to bylo a proč vlastně, nebo co určuje, co je tím klíčovým důvodem pro to, že se z nějakého outfitu stane ikonický outfit? To je teda těžká otázka. To je, myslím si, že to je shoda náhod. Je to samozřejmě o tom, kdo to vynese, na jaký event, v jaký čas a jestli je to vlastně nějakým způsobem něco, co je ještě úplně, nebo nemusí být něco novýho, ale je to něco, co ještě nebylo třeba prezentovaný. Ho třeba návrhář, který neprezentoval nikdy na těch daných typech, třeba na černoškách. Myslím si, že třeba Zendaya je taková, která teďka určuje tady takovýhle ten ikonický jako trend. Vlastně jednou byla oceněná vlastně ikonou jako stylu. A je to vlastně začala jako Disney hvězdička, jo, takže co to je prostě hrozně jako... Já se právě ptám i z toho důvodu, že jestli vnímáte třeba i vy jako návrhář nějaký jak zvýšený tlak na to, že musíte být více originální, šokovat, abyste si opravdu zajistil tu pozornost, anebo jestli to takhle nevnímáte, snažíte se být spíše autentický. Když jsem to tak vnímal, že prostě jsem se snažil vymýšlet prostě věci za každou cenu, aby to bylo jiný a tak, ale prostě všechno bylo vymyšleno. A prostě chlap vypadá nejlíp prostě ve smokingu a ženská prostě jako, když už to příliš jako člověk vymýšlí ty věci a je to překombinovaný, není to dobrý. Někdy fakt jako stačí jenom použít krásnou látku, trošku si pohrát se střihem a vlastně nakombinovat některé prvky, které jsou třeba k sobě nestandardní, ale říkám, všechno už bylo vymyšleno, takže já se raději držím takového toho, té klasiky, toho minimalismu a většinou teď za posledního půl roku jsem si sám vymyslel spoustu věcí, které ještě jsem jako nikdy nedělal a je to fakt náročný. Těm krásným módním doplňkům, krásným šatům patří i to, že se občas něco nepovede. Mě by zajímalo, Pavlíno, zažila jste někdy na nějaké speciální události, nějakém speciálním eventu, že se zkrátka to nepovedlo tak, jak jste si plánovala, že došlo k nějakému, řekněme, módnímu přešlapu nebo nějakému omylu? No, já musím upřímně říct, že naštěstí ne. A za to jsem velice vděčná vlastně všem lidem, se kterými jsem kdykoliv prostě spolupracovala, protože to jen díky tomuto skvělému týmu lidí, kteří prostě ve finále vytvoří tu finální věc a vlastně to, jak vypadáte. Takže naštěstí já jsem měla opravdu velké štěstí být vlastně v rukách těch nejlepších profesionálů. Lukáši, jak to vnímáte vy? Protože opravdu nemůžete asi myslet na všechno, co může nastat, i když to naplánujete nejlépe, jak umíte, tak zkrátka počasí člověk neporučí, může tam nastat jakýkoliv další sociální kontext. Stalo se vám někdy, že zkrátka to nevyšlo tak, jak jste si úplně plánoval? Já musím říct, že samozřejmě je to různý během té cesty k tomu finálnímu výsledku se stane spoustu karambolů. Důležité je, aby klient vlastně nepocítil, že se cokoliv děje. A já musím říct, že jediný, co jsem měl takový fakt jako velký přešlap, takže jsem jako úplně o asi dva měsíce si spletl termín dodání svadebních šatů. A vlastně jsme měli první zkoušku a ona vlastně druhý nebo tři dny na to už měla mít vlastně jako tu svatbu, takže to bylo jako to bylo fakt došíval to pak někdo jiný, protože jsme fakt jako to nezvládali, protože já jsem měl to i jiný věci a to bylo asi nějakých 5 let zpátky a to bylo teda fakt jako blbý, no. Ale jako jinak si myslím, že zatím všechno dobrý. Pojďme se podívat na to, proč jste tady spolu vlastně na festivalu, nejste tady jenom podívat se na filmy, ale prezentovali jste tady i nové vodní šaty, které vy jste navrhoval. Ty vznikly tady podle dnes už ikonické reklamy, kde původně sálem obdivujících mužů prochází prakticky nahá a Hana Soukupová. Nyní při oslavách 150 let výročí Matony se tyto šaty dočkaly zhmotnění. Mě zajímá, to se zdá jako velmi těžký úkol, protože ty šaty byly původně vytvořeny digitálně. Takže jak jste k tomu přistupoval a
Řekněte nám něco víc o tom procesu. Byl to proces. Jednoduše byl to fakt jako proces. Já tu reklamu miluju, je to super všechno, ale nedělal jsem to úplně vyloženě jako inspirace těmi šaty, ale pojal jsem to po svým. Chtěl jsem, aby to vlastně nějakým způsobem evokovalo pramen, který vlastně teče na té klientce nebo na té modelce od vrchu vlastně dolů a postupně se to nějakým způsobem jako zvětšuje do moří, do řek, do oceánu atd. A potom vlastně v průběhu se měnily látky, měnil se střih, protože to byl typ vlastně jako modelu, který já jsem nikdy nedělal. Nebyl jsem si jistý v kramflecích v tom, museli jsme to prostě nějakým způsobem, bylo jako spoustu zkoušek. Děkuji Pavlínce, že byla trpělivá a myslím si, že to dopadlo jako skvěle. Mně šlo o to, aby to nebylo jako pohádkový kostým, protože jsou to vodní šaty, je to zmotnění něčeho prostě, co bylo digitálně udělaný a chtěl jsem, aby vlastně jste s toho udělal jako fashion kus, byť třeba tou látkou a tak evokující nějaký jako sentimentální věci a pohádkový a tedy, ale byl pro mě důležitý ten balanc, aby to nesklouzlo do toho kostýmu, což jsme tam balancovali na té hraně dlouho a myslím si, že to dopadlo skvěle, takže. A Pavlína, jste se vycítila, jste ty šaty poprvé oblékla a už byly, řekněme, v té finální podobě? Ve finální podobě úplně skvěle. Samozřejmě, jak říkal Lukáš, ten proces k tomu finálnímu výtvoru byl opravdu trošku delší. Měli jsme několik zkoušek, začali jsme úplně tou první, kde jsme vlastně i řešili, jakým způsobem to ve finále pojmout, protože Luky měl tu představu a jsem mu velice vděčná, že to pojal, jak to pojal, protože samozřejmě já nejsem ve stejném věku, jako byla Hanka Soukupová v reklamě, takže... Počkejte, ale to mě právě zajímá, protože to je mi velmi sympatické, jakožto ženě po 40 je mi sympatické, že je tam zralá krásná žena a ne 20-letá mladá dívka. Byl to záměr, nebo to, jak to vlastně vzniklo, ta vaše spolupráce? Tak my vlastně s Pavlínčinou mateřskou agenturou spolupracuju, já spolupracuju dlouho, vlastně dodávají mi veškerý modely, influencery, už jako delší dobu vlastně kompletně zaštiťovali celou moji poslední přehlídku, kde vlastně Pavlínka dělala zavíračku. A když jsme vlastně dostali tu nabídku od Matonky, tak samozřejmě by bylo vhodné, jsme řešili, jak to nějakým způsobem pojmout, jak to vynést. Nechtěli jsme úplně, já nemám rád dělat několik přehlídek jako za rok, takže vymýšlete nějakou přehlídku, nějakým způsobem to prezentovat, já tomu říkám jako kočovný cirkus, ne. Takže se vymýšleli různý standy, různý prezentace a tak. A vlastně tyhle ty šaty by si zasloužily nějakým způsobem vynést, takže se řešilo, kdo a jak, a samozřejmě Pavlínka byla okamžitě první jasná volba. A naopak si myslím, že je to super vlastně vzhledem k tomu, že Matonce je 150 a že samozřejmě dokážeme samozřejmě oblíkat i krásný zralý ženy do vkusných průhledných modelů, tak aby to nebylo vulgární, takže asi tak. Velkým tématem v módě je právě udržitelnost, je to něco, s čím právě Matony se snaží taky hodně dopředu. Jakou roli vůbec ta udržitelnost hrála, co se týká právě návrhu těchto šatů? Těch vodních konkrétně, tam se vlastně pracujeme s recyklovaným tylem. Je to vlastně materiál, který když se vlastně vyhodí, tak se jde recyklace, klasika. A co se týče těch jako dalších modelů, tak jsem se snažil je navrhnout tak, aby vlastně byly nadčasový, aby to nebylo jenom jako one night moment, aby se to dalo nějakým způsobem kombinovat. Třeba Pavlínka samozřejmě měla na tom zahájení i pelerínu, dá se to sundat, šaty zase vypadají jinak, takže vlastně aby ty věci, které jsme vlastně udělali, aby mohly být v tom šatníku třeba delší dobu a vyníst se třeba zase za rok znovu a nebylo to jenom jako něco vyloženě fast fashion nebo nějaký super trend. I co se týče těch barev, a nejsem moc jako barevnej, co se týče mý tvorby, tak jsem se snažil to držet v takových jako tlumenějších tónech, petrolej, taková ta klasická Matony skleněná láhev, barva a tak, aby vlastně to nebylo něco zářivého, něco, co jako je tak zapamatovatelného, dalo se to i zkombinovat vždycky s něčím jako sako přesto a tak. Takže v tomhle tom já cítím tu udržitelnost. A jinak samozřejmě, kromě toho recyklovaného tylu, jsou to všechno jako přírodní materiály, takže hedvábí prostě a tak, takže snažíme se tu planetu nezašpinit tím plastem.
Pavlíno, a vy jste už hovořila o tom, že jste zralá žena a že nevypadáte stejně jako Hana Soukupová tehdy, ono už je to taky pár let. Nicméně mě to zajímá ve vaší práci, ač jste také producentka, herečka, tak jste ale stále modelka. A ať vypadáte skvěle, tak každopádně věk se zvyšuje. Je to něco, co řešíte, je to něco, na co myslíte, když třeba říknete ano na spolupráci, že si možná dáváte už více pozor na to, které barvy, které střihy, anebo to stále je, takže absolutně důvěřujete návrháři a vlastně mu do toho, nepovídáte, nekecáte mu do toho. Tak já samozřejmě, jak jste řekla, tak věk je jediná spravedlnost pro nás všechny, všem nám to utíká. A vzhledem vlastně k mé profesi, tak já samozřejmě jsem byla naučená tomu, že v těch úplně nejaktivnějších letech, že prostě modelka musí vynést cokoliv a prezentovat to prostě nejlépe, jak dovede, i když se třeba jí to osobně nelíbí. Takže já jsem k tomuhle byla tak jako vychována tou profesí. Nicméně samozřejmě v mém věku už ani nejde vynášet všechno, protože by to nebylo vhodné a vkusné, protože prostě se určité věci pro ženu v mém věku nehodí. Takže já spíš už i co se modelingu týká, tak to už není moje nejaktivnější období. Byť teď se to opět nějak tak jako zase nastartovalo zvláštně, ale to jenom si myslím, že i díky vlastně takovému tomu společenskému trendu, že už klienti nepoužívají na prostě reklamu a propagaci svých produktů pro třeba zralé ženy jako krémy proti vrázkám už nepoužívají 20leté modelky, protože prostě to nekoresponduje s tím produktem, ale naopak ženu v tom zralém věku. Takže to nám nahrává té mé generaci modelek, že vlastně tím pádem i ta naše kariéra je stále jako aktivní. Ale mám možnost samozřejmě si vybírat a už ten věk mi taky přidal to, že už mě naučil říkat ne na mnoho věcí. Ale tady spolupráce s Lukášem, té si nesmírně vážím, protože Lukáš ani by nepřišel ze mnou s nějakým návrhem třeba těch vodních šatů, aby byly vyloženě průhledné a aby prostě ví, kolik mi je a umí to neskutečně. Je potřeba, aby ten návrháři, ten klient měl vlastně jako soudnost. Já se taky nenechám klientem tlačit do něčeho, vlastně s čím jako nesouhlasím. Takže je tam důležitá ta symbioza a já radši ten křev odmítnu, když vlastně by to bylo něco, co nechci prezentovat sám ze sebe se svým jménem. No, v rámci té kolekce vlastně je jenom jeden model pro pány. Bude ho mít na sobě umělec Nobody Listen. Jaké to vlastně je? Co je pro vás těžší? Co je lehčí? Pánské nebo dámské? Nebo už se to teď možná všechno... Samozřejmě větší ta kreativita je u toho dámského pro mě, protože já mám jako, byť třeba samozřejmě ty modely mají nějaký trochu ženský nádech, ale pořád by ten chlap měl vypadat jako chlap a nemělo by to být vyloženě ženštilý. A říkám, u toho chlapa vlastně čím víc se začne vymýšlet, tak už to prostě jako je potom divný, zvláštní, už to jako jo, hraničí. Jako jo. Takže u toho dámského je to samozřejmě větší kreativita, můžete se tam víc popustit úzdu fantazii. A co se týče toho Nobodyho, tak my jsme tam na sebe napojení docela dost, protože se známe dlouho, hrál i taky na přelíce, takže zase to další propojka, ještě vlastně jsme se tady zase takhle sešli, zase celá ta rodinka z toho Kohinoru. A vlastně Kuba taky, on je poměrně dost náročný, co se týče módy, má velmi vytříbený vkus, je velmi vybíravý, je to taková fakt jako ještě ta generace, de facto i pode mnou, která je ještě víc vyhypovaná, než jsme byli my. Měli ten Instagram a ty Facebooky mnohem dřív než my a prostě mají fakt obrovský přehled a je pro mě jako podsta, že si vlastně ty věci vezme a už vlastně ani nepotřebuje zkoušky, jenom pošle fotku, jo super, vezmu si to a tak, takže i tímhletím ta spolupráce je pro nás vlastně jako super, že já už vím, na koho navrhuju a vím, co ten člověk má rád a vím, že se navzájem známe a že si věříme. Poslední otázka, jsme tady na filmovém festivalu, mě zajímá, co vás čeká vlastně po něm. Další velký projekt. Už teďka vlastně už tady z festivalu pracujeme na jednom projektu, takové speciální prostě kapsy pro jednoho klienta a rozjíždíme letní merch a samozřejmě došíváme svadební šaty pro klienty a teda. Žádný odpočinek?
jedu asi na 4 dny do Říma jenom a v tom největším vedru, tak nevím, jestli to tam bude, to bude spíš taková sauna. A co vy, Pavlíno, co vás čeká toto léto? Já teďka upřímně po návratu z Karlových Varů si dám pár dní opravdu jako klidu a dovolené. No a pak opět taky nastoupím zase do dalšího pracovního procesu, protože já mám ještě mimo jiné svůj vlastní kosmetický salon, který teďka rozšiřuji a vlastně mám nové prostory, takže bude rekonstrukce a mnoho práce kolem toho a nové služby budeme nabízet, takže je to hodně. Tak přejeme hodně štěstí v nových projektech a děkujeme, že se na nás dnes udělali čas. To byl tedy Pavlína Němcová a návrhář Lukáš Macháček. Děkujeme. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já jenom připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na blesk.cz. Já se s vámi pro dnešek z filmového festivalu v Karlových Varech loučím a těším se opět zítra. Na viděnou.